Pak je to součinnost. Součinnost znamená, že máte spolupracovat. Musíte spolupracovat se svým lékařem, se zdravotnickým zařízením. Jestliže ten lékař nařídí nějakou léčbu, tak měl bych ji respektovat. Můžu podat stížnost, to je pravda. Můžu podat odvolání, můžu podat stížnost na poskytovanou kvalitu zdravotní péče, to se dneska stává, řešíme dokonce i soudní spory, to je pravda. Nemusí být vždy ta péče poskytnutá v lege artis, může se stát, jsme lidi, ale nemělo by se to sice stávat, ale je pravdou, že pochybit může i ten lékař. Nicméně jsem povinen dodržovat tu součinnost. A pokud bych si chtěl stěžovat, tak můžu jednak na lékařskou komoru, která je zodpovědná za výkon těch lékařů, jednak to můžu udělat zřizovateli, můžu to udělat i prostřednictvím zdravotní pojišťovny, ale ta stejně jde tou cestou toho zřizovatele. Setkáváme se s tím celkem dost často, jsou to třeba i pochybení, neříkám už potom ta nešťastná pochybení, kdy dojde ke ztrátě života, ale jsou to třeba pochybení, kdy mám pocit, že nejsem vylečený, jak bych měl být vylečený, čili ano, můžu si na to stěžovat, můžu, ale jsem povinen zase na druhé straně dodržovat to, co mi ten lékař nařídí. Prokazovat se všude průkazem pojištěnce, to znamená, my jsme hovořili o těch průkazech zdravotního pojištění, každá pojišťovna má tu čelní průkazku, tu čelní stranu toho průkazu zhodnou, ty údaje jsou stejné. Česká průmyslová zdravotní pojišťovna a všechny ostatní pojišťovny vydávají svým klientům EHIC, to znamená tu mezinárodní kartu, která vás ochraňuje po zemích Evropské unie, když za chvíličku budeme o mluvit. A jinak, pokud bych ji ztratil tu průkazku, tak musím ji vrátit té pojišťovně. Pokud bych ji zlomil nebo zjistil, že jsem ztratil průkazku, musím to nahlásit na zdravotní pojišťovnu. Udělejte to ve vlastním zájmu, a to z toho důvodu, že nejenom, že ta pojišťovna vám vytiskne nový průkaz, ale hlavně ten váš průkaz, kdyby někdo našel, tak ho může zneužít. Může ho zneužít a může ho zneužít bohužel i ve váš neprospěch. Takže je to oznamovací povinnost i ke ztrátě toho průkazu. Při zániku zdravotního pojištění nebo změně zdravotní pojišťovny musím tu průkazku vrátit, to znamená, je to pochopitelné. Tu průkazku jsem povinen dokonce vrátit, pokud odjíždím na tzv. Dlouhodobý pobyt, anebo jedu do Evropské unie, nebo jedu někde pracovat, někde se zaměstnám a měním zdravotní pojištění, proto tu průkazku musím vrátit. Je to i zase z vaší takové ochrany, protože kdybyste se náhodou spletli a vytáhli ten náš průkaz, který je v tom zahraničí, už potom neplatný, protože se nestanu pojištěncem někoho jiného, a my si za chvíličku řekneme jak, tak může to zdravotnické zařízení, kterému nedojde ta platba, může vymáhat potom tu platbu po vás. Takže to je EHIC. EHIC, ještě ten odjezd do zahraničí, můžu odjíždět do států Evropské unie, to znamená, do té státu Evropské unie odjíždím jako turista, můžu tam odjet pracovat, to je něco jiného. V tom případě vrátím ten průkaz a stanu se pojištěncem té země, ve které začnu pracovat. Případně odjíždím na tzv. Dlouhodobý pobyt, to znamená do zemí neEvropské unie, odjíždím třeba do Spojených států a pokud odjedu do těch Spojených států a budu tam pracovat méně než 6 měsíců, jsem stále pojištěncem České republiky, České zdravotní pojišťovny. Pokud odjedu na dobu delší než 6 měsíců, musím být v tom zahraničí za prvé zdravotní pojištění a za druhé musím být nepřetržitě zdravotní pojištění. To jsou dva velice důležité pojmy. Spousta lidí si to moc neuvědomuje, je pochopitelně zaměstnána tím odjezdem do Ameriky, většinou jezdí do Spojených států, jedou tam pracovat, seženou si nějakou práci a oni bohužel pracují třeba 3 měsíce, přeruší to, oni je vyhodí, jdeme tomu, přeruší to na nějaký měsíc, ten měsíc se tam někde potlouká, pak sežene práci a znovu pracuje třeba rok, ale to není nepřetržitý pobyt. To znamená, zdravotní pojišťovna vás potom sankcionuje a musíte tu dobu toho pobytu doplatit, jako kdybyste byli v České republice a platili si zdravotní pojištění. Je to velice důležitá věc, protože spousta lidí si to moc neuvědomuje. Řekne dobře, já odjíždím na tzv. Dlouhodobý pobyt, čili odjíždím mimo zemí Evropské unie, odjíždím třeba do těch Spojených států, já vám tady vracím průkaz, já tam mám nějakou práci sehnanou, já budu pojištěncem Spojených států, ano, přijedu do Spojených států, tam se zaměstnám u toho zaměstnavatele, kterého jsem si sehnal, ale ten mě za 3 měsíce vyhodí. A teď si neuvědomuju, že musím buď teda hned v ten den najít práci a musím se pojistit, musí být za mě někdo plátcem zdravotního pojištění, jinak mi padá ta 6měsíční lhůta
v České republice a bohužel jsem povinen se pojistit zpátky v ČR, byť tam nebydlím. To se nám bohužel stává, ta nepřetržitost toho pojištění zahraničí je kamenem úrazu a někdy se tam jedná o slovíčko o den. A bohužel ten den je potom precedencem, protože pojišťovna vymáhají penále a vymáhají i dlužné pojistné. Byť ten člověk byl opravdu fyzicky v té Americe. Když se vrátím z té Ameriky, to znamená z toho dlouhodobého pobytu, musím se vrátit na zdravotní pojišťovnu, nahlásit, že jsem včera přiletěl, že jsem se vrátil do ČR, vyžádat si zpátky svůj průkaz zdravotního pojištění a předložit, že jsem byl v tom zahraničí zdravotně pojištěný, což nám stačí předložit i výplatní pásky. Výplatní pásky, pokud tam obsahují slovíčko insurance a mají tam nějakou tu částku, tak to stačí té zdravotní pojišťovny. Nemusí mít zrovna konkrétně tu smlouvu. Některé pojišťovny vyžadují ty smlouvy, my zase jsme schopni dneska si ověřit, jestli skutečně ten pracovní poměr trvá, ale ještě každopádně předkládám pracovní smlouvu. Pracovní smlouvu, kterou jsem měl třeba v té Americe. Pokud jsem v Evropské unii, tam je to trošku jiné. Pokud odjíždím do státu Evropské unie, ještě, já se vrátím k tomu pobytu v Americe, či pokud jsem v té Americe a jsem zdravotně pojištěný v těch Spojených státech, tak pozor, pokud přijedete do České republiky, tak se musíte připojistit. Čili vztahuje se na vás, ano, nutná neodkladná péče, ale nejste zdravotně pojištění v České republice, čili nemůžete tady přijet si třeba ošetřit zuby a pak zase odjet zpátky do Ameriky. Museli byste ten proces přerušit, pojistit se v ČR, zaplatit zdravotní pojištění, nechat se ošetřit a pak zase zpátky vycestovat, ale musí tam být ten časový úsek těch 6 měsíců. To jsou takové na první pohled maličkostí, na druhý pohled bohužel můžu říct, že já jsem pracoval 20 roků jako ředitel pobočky v Bohumíně a setkával jsem se s těmito případy skoro každý týden. Či každý týden jsme naráželi na něco takového. Když odjíždím do státu Evropské unie, tam je to něco jiného, tam je to trošku jiné. Ve státě Evropské unie odjedu třeba pracovat do Polska, či odhlásím se ze systému veřejného zdravotního pojištění v ČR. Zaměstnává mě polský nebo já nevím, anglický zaměstnavatel. Jsme v Evropské unii, to znamená, že ten anglický zaměstnavatel mi vystaví pracovní smlouvu a začne platit za mě zdravotní pojištění. A tím, že začne za mě platit zdravotní pojištění, tak se stávám pojištěncem té Anglie, to znamená toho státu, kde jsem jel. Tady mi skončí zdravotní pojištění, ale já, když si vyžádám tzv. Formulář E106, který si nechám potvrdit jak svojí mateřskou pojišťovnou, tak svojí pojišťovnou novou v té Anglii nebo v tom Německu, nebo kde jsem to měl pracovat, tak mám nárok na plnohodnotnou zdravotní péči pro sebe i pro své rodinné příslušníky, jak ve státu bydliště, toho původního bydliště, tak ve státě té Evropské unie. To je ten rozdíl oproti třeba té Ameriky, kde jsem byl pracovat. Takže to je Evropská unie a zaměstnání v Evropské unii. Může se stát, že jsem takzvaný pendler, to znamená, pracuji tady někde v polském podniku a vracím se aspoň jednou za týden na území České republiky, takže zase pokud si vyřídím příslušné formuláře, musíte si pamatovat, jakou si E106, ta pojišťovna vám to vystaví, ale musíte vědět, že musíte si zajít na tu pojišťovnu vyřídit takové potvrzení. Tak pokud na to napíšu i své nezaopatřené rodinné příslušníky, kteří tam můžou za mnou do toho Polska na chviličku přijet, tak mám nárok na plnohodnotnou úhradu zdravotní péče jak na území České republiky, tak na území Polska. Takže to je ten dlouhodobý pobyt a oznamovací povinnosti. Jinak ano, jsem povinný k zdravotnickému zařízení regulační poplatky. Jak říkám, teď se jedná o tom, že nová vláda asi pan ministr Němeček zruší regulační poplatky. Nicméně, co se týká doplatků, tak ty jsou pořád a budou se možná i zvyšovat, protože ta spoluúčast těch pacientů tam je. Plátci pojistného jsou zaměstnavatele, čili zaměstnavatel za mě, pokud jsme zaměstnáni, tak zaměstnavatel za mě odvádí 13,5% z mé hrubé mzdy. Dělí se to na 9%, to, co odvádí ten zaměstnavatel pod příslušnou zdravotní pojišťovnu, za všechny pojištěnce, které má zaměstnané u sebe, té příslušné zdravotní pojišťovny, a pak 4,5% odvede konkrétně z mé mzdy, ale to je zákon, protože jsme měli taky pojištěnce, kteří řekli, já to nechci, aby mi to zaměstnavatel stahoval, tak bohužel ten má to právo, nebo bůh má na to právo. Pak je osoba samostatně výdělečně činná, čili pokud jsem podnikatel, jsem povinen pochopitelně platit zdravotní pojištění,
ten vyměřovací základ je 13,5% z příjmu minus výdaje, ale tam je spíš taková skulina, že ano, pokud já podnikám a zároveň jsem zaměstnaný a zaměstnavatel je mým hlavním zdrojem příjmu, nemusím platit zálohy ze svého podnikání na zdravotní pojištění. Ale nicméně na konci po ukončení roku, to znamená do března následujícího roku, se povinen podat tzv. Daňové přiznání a v tom daňovém přiznání si vypočtu svou zálohu, minimální zálohu ze své podnikatelské činnosti na zdravotní pojištění a zpětně ji vyplatí. Pokud je podnikání mým hlavním zdrojem příjmu, pak ano, jsem povinen od samotného počátku platit minimální zálohy stanovené zákonem, nemusíte si pamatovat tu výši, já si přiznám, že už si taky nepamatuju, protože ty zálohy se mění, je to něco kolem 1900 korun za měsíc, ale je pravdou, že tyto minimální zálohy jsem povinen platit, vzhledem k tomu, že v podnikání je mým hlavním zdrojem příjmu. Pak, jakmile odevzdám daňové přiznání, pak si přepočtu nové zálohy a ty nové zálohy zase musím platit celý rok. Ať už se mi daří nebo nedaří. Pokud by se mi nedařilo a nedařilo se mi až tak hluboce, tak můžu u té zdravotní pojišťovny takzvaně přerušit na 3 měsíce platby pojistného, nebo přerušit ne, ale snížit placení zdravotního pojištění, ale musím o tom sepsat zápis na příslušné zdravotní pojištění. Samoplátci to jsou osoby takzvaně bezdanitelných příjmů, já vždycky tomu říkám, že to jsou ti, na které už nezbylo. To znamená, za ně neplatí ani stát, ani za ně neplatí zaměstnavatel, ani to nejsou podnikatelé. Jsou to většinou ženy v domácnosti, na které se už nestavuje mateřská, které už nepečují o děti, nepečují o třeba nějakou osobu bezmocnou a podobně, na kterou je plátcem pojistného stát, tak ty si platí sami zdravotní pojištění. Dneska se platí, si přiznám, neznám to číslo z paměti, ale tuším, že je něco kolem 1700 korun, čili zase je to vyměřováno z minimální mzdy. A tato částka může se každým rokem měnit, proto jak říkám, já si to nepamatuju. Nicméně je to uvedeno na každé zdravotní pojišťovně, na jejich vývězkách a jsem povinen si to platit. Spousta lidí taky zapomene na tuto skutečnost a bohužel na ně se stahuje taky penále, na ně se stahuje taky povinnost a pojišťovna to potom pro nich vymáhá. Může se stát, že mě vyřadí úřad z práce. Já si to neuvědomuji, že mi ten úřad práce vyřadí z evidence, protože pokud jsem na úřadu práce, tak to za mě platí stát. Pokud mě vyřadí z úřadu práce, tak si to neuvědomím a bohužel se stávám tou osobou bez zdanitelných příjmů, nezaplatím zdravotní pojištění a zase se tam stahuje penále. Tak, abych jenom řekl krátce, kdo je za koho je plátcem pojistného stát, protože to je celkem dost taková složitější kapitola, nebo není to možná až tak složité. Jsou to děti, jsou to důchodci, jsou to příjemci rodičovského příspěvku, muži na mateřské, rodičovské dovolené, uchazeči o zaměstnání, to znamená, pokud jsem na úřadu práce, tak ano, za mě platí pojistný stát, ale musím být stále v evidenci úřadu práce. Proto pokud se odstnete na úřadu práce, přijďte to nahlásit na zdravotní pojišťovnu. Ta zdravotní pojišťovna si už to sama automaticky vyžádá po státu a ten stát hradí zdravotní pojištění. Pokud byste tak neučinili a měli to potvrzení, tak to vymáhá ta zdravotní pojišťovna po vás. Zase osoby, které jsou závislé na péči jiné osoby, čili tam je ta péče o tyto osoby, případně jsou to tyto osoby, které jsou závislé na anebo berou dávky hmotné nouzy, čili to jsou víceméně ty, o které se stará nějakým způsobem sociálka, takže ano, za ty platí zdravotní pojištění stát. Jsou to vojáci, jsou to trestanci, to je pravda, jsou to příjemci dávek nemocenského pojištění, kromě podnikatelů. Podnikatel si může zvolit, jestli chce platit nemocenskou nebo nechce platit nemocenskou, ale nemůže si zvolit, jestli chce nebo nechce platit zdravotní pojištění. Tam ta solidarita se drží. Ty nemocenské dávky jsou jemu. On se rozhoduje jako podnikatel, jestli chce dostávat dávky v nemoci nebo nechce dostávat dávky v nemoci, kdežto u toho zdravotního pojištění platí do solidárního balíku, ze kterého je provedena úhrada zdravotní péče nás všech. Pak jsou to osoby invalidní, čili starobní důchod, invalidní důchod, takže za ty všechno platí pojistné stát. Osoby celodenně a řádně pečující alespoň jedno dítě do 7 let věku nebo nejméně o 2 děti do 15 let věku. Je to spousta maminek, které jsou doma, ale pozor, tam musí splnit tu péči
minimálně 4 hodiny, nebo takhle, maximálně 4 hodiny jí může odložit to dítě do školky. Nesmí to být na díl, pokud by ta pojišťovna zjistila, že to je na díl, což bohužel zjistí někdy, tak není potom plátcem pojistného stát, ale je to stále se ta žena plátcem pojistného. Mladiství, dlouhodobá dobrovolnická služba na základě smlouvy, oprávněných pobytů na území České republiky jsou už málo vyskytující se v případy příjemci starobní penze, takže o těch důchodcích jsme mluvili. Pak, když dojde ke změně té povinnosti státu platit za vás zdravotní pojištění, nahlaste to zdravotní pojišťovny. Nezapomínejte na to, je to velice důležitá věc. Zejména je to u dětí, u studentů, kde jsou studenti do 15 let věku a pak jsou studenti do 26 let věku. Když studují na vysoké škole, tak do 26 let za ně platí pojištění stát. Pozor, pokud někdo, já nevím, propadne a zůstává 27. rokem na škole, tak bohužel